Ahoj děti, podíváme se na kapitolu 8, strana 8, cvičení 1. Přečteme si zadání. Přečti, spočítej, napiš a vymaluj, utvoř otázku a odpověď. Jdeme číst první slovní úlohu. Můj táta kupuje obrázek síkorky a obrázek zajíce. Na co bychom se mohli zeptat? kolik můj táta zaplatí za oba obrázky. Jdeme na to nejdříve znázornění. Obrázek síkorky. V obchodě zjistím, že stojí 3 koruny. Zapíši znázorním 3 prázdná kolečka. Obrázek zajíce. 5 korun. 5 plných koleček. 2, 3, 4, 5. Podle znázornění příklad. Takže, abych zjistil, kolik to je dohromady, musím sčítat. 3 a 5 rovná se, kolik je 3 a 5, kolik je to dohromady. No, je to 8. Takže mohu odpovědět: můj táta zaplatí 8 korun. No a teď jdeme do jeho peněženek a jdeme platit. V této peněžence jsou samé jedno koruny. To bude jednoduché. 8, 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6, 7, 8. Tam to je jednoduché. V druhé už to je horší. Tam budu muset počítat. Takže 8 korun. 2 a 1 jsou 3, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ještě jednou přepočítám. Dvě a jedna jsou tři, a jedna čtyři, a dvě je šest a dvě je osm. Ale když se na to dívá, mohl bych to zaplatit ještě jinak. Na to možná přijdete vy. A teď se podíváme do té třetí peněženky, tak tady začnu s tou pěti korunou a co mám ještě dát paní prodavačce, abych měl osm, takže ještě dvou korunu, to už mám sedm a do osmi ještě korunu, výborně, tak, mám zaplaceno i v třetí peněžence, no a vy se puste do, te, do té druhé slovní úlohy, nezapomeňte si říci otázku a potom odpověď, tak, dejte se do toho.